Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska lidi. Tady máme celkem tematický, jak to říct, escape pro nás s Vendou. Ano. Je to escape, kdy utíkáme z tělocvičny. Takže, no, co si budeme, v tomhletom věku, my už jsme trošku starší, tak už moc jako sport a tak jako nemusíme, ale jo. Myslím si, když jsme byli na základní škole či střední, tak já jsem byla úchyl do sportu a úchyl na tělesnou výchovu, protože jsem ji úplně zbožňovala, byl to nejlepší předmět. Dobře. Prostě nemít tělocvik, tak to bylo hrozný. Čuž na něj, jak to tady spírá. Oh, můj bože. Ale on chce sladký. Jaha, no to by byl Venda. Sorry. Cože? No, je to teda jakoby utěk z tělocvičny, tady se spíše, kdyby někdo, no. Koukej. Oh, můj bože, švédský bedny, to jsem úplně nesnášela, když jsme museli dávat od sebe nebo snižovat a tak, protože byly těžký jak hovado. Navíc takhle vysoký, že ho nikde nejsou, ale bylo skvělý, když jsme přesto mohli dělat kotrmelce či přemety a tak, to bylo fakt boží. Ale ještě takhle s tou trampolínou, že jo? No. Jo. Většina dívek teda to nemělo rádi, ale tak co. Tady máme žebřiny, ano. Tyjo, oh můj bože. To je takový nenápadný, jak to říct, náčinný v té tělocvičně, jak to je vždycky na těch stranách, že jo? To je pravda. Že takový to, no tak něco, jako i žebřík tam je, že jo? Žebřík. Ale byli skvělý, když se dělali opičí dráhy, nevím, jestli to děláte, ale řekla bych, že jo, teda pokud tam máte ještě takový ty starý no. Lavičky, který byly, yeah. Oh můj bože, který, proč neskáču? Nevím, ale mně přijde, že skáču čím dál tím víc. Já neskáču, až teď. Dobrý. Jak byly takový ty starý lavičky, kterých se dal ještě zachytit za něco, ty byly boží. To jo, to je pravda. Ale zároveň bylo nepraktické, když jste se potom klouzali zadkem, takže jste dostali obří No, zářez? To, ne, obří. Co se ti zasekne z dřeva? Třísku. Tříska, obří třísku do zadku, to bylo fakt nepraktický a dost nepříjemný. Boxovací bydle, ty jsme tam teda neměli. To byla spíš jak doutníky. Jo, ale bylo to boxovací bydle, tyjo, tak to jsme neměli. Ne, nechci mi říkat, boxovací bydle spíš zaboxoval mě. No, malinko, tady máme... Oh, můj bože. Měl se být, pojď. Ne, Vendo, já radši... Ne, já utíkám. Pojď sem. Ne, do prčic, já jsem sekla. Utekla jsem a tady máme... Asi to týpka, co chtěl to sladký, tak trošku jako... Slintá. Do prčic, opět do pusy. No, zase nás chce sežrat. Jo, pizza, mekáč, Doritos, jo, to by byla Vendova, Vendův žaludek, jo. Cože, spíš tvůj, ne? Ne. No jo. Tak jo, přiznám se, já Doritos jim, sakra, já jsem to chtěla okcat a jít, nevadím. Poslední dobou, ale to už jsem řekla, myslím, že i minule, že všude tam přidávají takhle do toho těla tyhle ty, teda do toho těla, do těch escapeů těla, kdy jsme... Hlavou dolů. Počkej, nech to, potka, dobrý, mám fotku. Maki a Venda hlavou dolů. Já se nehejbla, jo, ona spadla, ta postavička. Jo, počkej, a ty si musíš dostat na druhou stranu, abys měla checkpoint. Oh. No. Počkej, jak se mám z toho dostat? Já skákat nemůžu. Ej, to je trošku nějaký zabugovaný, to je nějaký řekl. Bogle. No nic, my to zkusíme teda ještě jednou, zkusíme počkej, jako... Počkej, takhle tudy, ne, Mají nějaký špatný, jak to říct, portování? Jo. Jako jo. Počkej, a nejdeme blbě? Třeba. Ne, nejdem. A mě to ukazuje, že mám jít tam? A nebo tak dej skip stage. A proč mi ukazuje šipka, že jo, mám jít dolů? Dej skip stage, máš free. To okay. Asi to je zabugovaný, nevím. Všimli jste si, že ta šipka jako vede úplně někam jinam? Jo, dobře, tak jo. Opravdu umírám, tak si dávám skip, ok. Ani nevím teda, kde jsme se teda mě spawnovali. Jo, tamhle někde, no. No, trošku špatný. Nám tady napsal, že prý mám jít prostě do bazénu, no. Plavat. Odtamtud si ale šel, Vendo? Ne, pojď. Tady je bazén. Ale vždyť my jsme se předtím, že ho spawnovali tamhle. Jasně, ale tam se nemůžem dostat vůbec. Ok, to jsou dveře. Vidíš? Dobrá, ty bazén tam jsem úplně zbožňovala taky. Jo, ale já bych chtěl hlavně teďko někdy už do bazénu. Jo, jako jo. Bez testu.
Víš, Vendo, takový no. To, jak vždycky, když přijdete na ten tělocvik, teda na tělocvik, na to plavání, úplně tu první hodinu, jak se rozdělujete do těch, že, skupin, tak většinou no. Jsou ty tři, tak vždycky jsem byla v té nejlepší, ty jo. C, taky. Tobogán. To bylo velmi jako paskvělý. Ty taky, úplně to samý. Jo, jo. A vlastně ani nevím, my jsme tam vlastně jako plavete tam, ale ne nějak jakože, nevím, nějak se nepamatuju, jako k čemu by to bylo extra nějak extra dobrý. Většina dětí si myslím, že když jde do školy, tak už by měli teda umět plavat. To teda. Bohužel, nevždy by to tak jako bylo, což jako není chyba dětí, ale tak stává se. Tady jsme teda už konečně venku, tyjo. Bohužel, to už si taky jako nezažijem, no. Toto, písek tam jsem nesnášela. Dobře. Yes, ne! Nevím proč, to bys šlo skákání do písku do dálky? Mě teda ne. Jako jo, bylo to fajn, ale vždycky mě spíš naštvalo to, že jsem měl potom písek v bočách. Všude. Všude. Já spíš nikdy nepochopila ten grimas toho skákání jako těma jo. Nohama dopředu vlastně. Chápu. To mi nešlo, no. Nevadí, no. Už to mám za sebou, tak už to nemusím provozovat. Ano. Tady lezeme teda někam nahoru na budovu. Jo. Asi... ok, proč tam je letadlo? Nevím. Já jsem si to oddalila, jo, a je tam letadlo. Možná někam odletíme, nevím. No. Vy, jo, počkej, protože letíme domů. Domů? No tohle mi se jako domov nepřijde. Vždyť tam je opět nějaký portál a jsme někde opět nějakým bazénu. Možná jestli, já nevím, nějaký ostrov třeba? Myslíš? Možná. Tady je taková strašně dlouhá tyč. Ano. Očividně dívka před námi to tady asi dělá už delší dobu. Je to možný, nebo to hraje na mobil. Nebo, ano. Takže tudy, ok, přes činky teďko. Víte, co je divný? Co? Ona... Jak kdyby se portla, nebrala si skip stage, objevila se tady, ale pak už tady nebylo. Divný. Ha, to bylo divný. Portál. Oh. Ne, já to chci taky ale vidět. Nebudu skip, dávat ti to, říkat ti to. Oh, dobře. Teda trošku, co mě jako štve, nevím jestli i vás, jo, tady ta holka dávala další Ne. Má si dala další skip, no. Jo, jo. Co mě jako dost štve, tak je, další skip si dala, tak je ta šipka nad tou hlavou. Jo, to je taková otravná, no. Jo. Taky trošku nechápu, proč to tam takhle jako je, no, ale tak nevadí. Možná to ukazuje právě ty checkpointy. No jasně, jakože kam máš jít, přitom tam byla jednou, jakože bylo to tam špatně udělaný, ale vadí mi to na té hlavě, no. Chápu tě. Tady, nevím, jestli takhle jako divně bydlíme někde za, nevím, čím si, co si. Je hlavně zvláštní, že jako tohle mě přijde jak nějaký ninja faktor teďko finálovej. Jo. Že jsme na to celou dobu trénovali. Jasný, a trošku to tak jako vypadá, trošku mi tady ještě chybí. Aha, my jsme na konci. Trošku mi ještě tady chybí, jak se to říká, ty koule, moje oblíbené. Jinak tohle jsem, myslím, že tady zkusila minule. Jo. Jo, a tohle něco jinýho. Ukáž. Minule, když jsme si zkoušeli něco takového v tom escapeu, tak to bylo mnohem teda lepší, jo, nevadím. Tak já to tady ukončím tady pod těma deskama, jo, nejsem skoro vidět, chápeme se. Ano. Ale doufám, že se vám to líbilo. Bylo to takový jako jednoduchý. Sakra, já bych se fakt chtěla odtud dostat, počkejte, tak já se dám reset. Doufám, že se tady objevím. Jo, tak... A jsem oplešetila dobrý, fuj. Oplešetila Maki. Proč chodíš tak divně? Jdem. Slow speed, jo takhle. Oh, já teda chodím mnohem líp než Venda, ten chodil jak kdyby byl... No proč mě spíš přijde, ukážeš jak chodíš? Jak dement. Tak ty si chodil jak přibyl sranej. Ty taky. Nevadí, já to tady hezky ukončím, doufám, že se vám to líbilo, se nový escape, to jsem tak četla poslední komentáře, tak se vám ty escapey jako líbej, musím říct, že zatím nejlepší byl ten zombie, ten se mi fakt hodně líbil, dobře, no nic, my se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.